Vítám vás u tohoto návodu, ve kterém si ukážeme, jak můžete opravit, pokud vám nefunguje zvuk ve Windows. Jako první si otevřeme nastavení Windows a v nastavení Windows klikneme na zvuk. A tady je dobré si zkontrolovat, zda tady máte nastavené správné zařízení, například sluchátka, a také zda to nemáte takto vypnuté, takže tady si to případně můžete zesílit. Dále nefunkční zvuk ve Windows můžete opravit tak, že půjdete do vyhledávání ve Windows a napíšete tam služby. Po otevření této systémové aplikace tady najdeme až na možnost zvuk systému Windows a klikneme tady na restartovat. Po případě, pokud to nepomůže, tak můžete dát i aktualizovat. Další krok pro opravu je takový, že půjdeme zpátky do nastavení a v nastavení se jdeme níže a vybereme tady možnost odstranit potíže. Klikneme tady na další poradci při potížích a tady nás bude zajímat přehrávání zvuku. Klikneme tady na spustit, vybereme si zařízení, se kterým máme problém. Já si zvolím například reproduktory a dáme další. Tady klikneme na ano, otevřít zvuková rozšíření a tady klikneme na zakázat všechna rozšíření. Tím, že to vypneme, tak to by nám mělo pomoci. Když kliknete na upřesnit, tak tady je také dobré si zkontrolovat, zda tady máte nastavenou tuto kvalitu. Dáme použít a klikneme tady následně na zobrazit podrobné informace. A tady nám Windows popřípadě napíše, proč nám nefunguje zvuk. Například, že máme provést nějakou aktualizaci. Takže tady případně si to projďte, zda tady nemáte nějaký pokyn, jak pokračovat. Dáme další a můžeme to zavřít. Když budete v nastavení, tak je určitě dobré zkontrolovat, zda máte aktualizovaný Windows. Půjdeme do tohoto nastavení a tady klikneme na vyhledat aktualizaci. A pokud vám to nějakou nabídne, tak ji provedeme. Další postup pro vyřešení problému je takový, že půjdeme do vyhledávání výrazu ve Windows a otevřeme si tam správce zařízení. A tady si otevřeme dále možnost řadiče zvuku, videa a her. Najdeme tady na zvukové zařízení a klikneme na aktualizovat ovladač. Vybereme možnost automaticky vyhledat ovladače a pokud tady budou dostupné nějaké aktualizace, tak je provedeme. Takže těmito způsoby můžete vyřešit, pokud vám nejde zvuk ve Windows.